Ahoj, tady je Radženíša, vás srdečně zdravím a vítám vás u Coffee Breaku, což je věžba z kávové sedliny. Já už tady mám nějakou dobu připravenou kávu a jenom mi chodilo, že si ji teď zamíchám a budu si teď představovat, co asi všichni tady řešíte, co je asi pro vás teď to nejdůležitější. Vy se zatím do té kávy můžete posílat svoje myšlenky, svoje přání, svoje touhy a uvidíme, co tady z toho pro vás vzejde. Tak, nechám mi chvilinku takhle stát. Tak. No, tak já vám hrníček ukážu, abyste se sami nejdřív podívali, co tam vy v něm uvidíte. Ahoj, je pěkně horký. Tak on není ani náhoda, že se nám tam takhle přelévá trochu té kávy. Tak, ale já si ještě očistím hrníček a pustím se do toho. Nevím, jestli jste se včera dívali na Splash. Ale vlastně mě překvapuje, že se nám tady vytvořila znovu taková ta velká stěna, která odděluje starý svět od toho nového. Tak, já se na to naladím. Je zajímavé, že uvnitř té zdi, i když to víme, že to je nějaký útes, tam vidím takového slona, tadyhle, nevím, jestli ho tam vidíte taky. Jedna věc. A pak druhá věc, že v tom samém obrazci vidím muže s tou sekerkou, o které jsem hovořil včera. Tady drží tu sekerku a tady hledá ten muž a má takové jako harnessy, takové postroje na sobě. Takže je vidět, že to je znovu o tom duchovním putování. A tadyhle, v tom starém světě, je takový lizard, takový ještěr, který drží v ruce deštník. Jako kdyby se pootevíral ten deštník. Nevím, jestli vidíte, tady má tu rukojeť. Tadyhle se jako pootevírá ten deštník. A ten lizard mi přijde, že pronásleduje, jo, toho bojovníka, mu budu říkat. Zajímavé také je, že já vidím toho bojovníka uvnitř toho útesu, co znamená, on musí projít tím útesem. Asi nějakým, nevím, nějak, asi chodbama, jeskyněma musí projít do toho nového světa. A on se tady ještě trošku obrací do té minulosti. A chodí mi, že není sám, že jde spolu s někým ještě, že někdo ho provází. A jdou tak jako pospolu, vedou se za ruce, téměř se v podstatě objímají. Takže možná jdou tmou a hledají tu cestu. Tak, a pak tady je ještě pod tím ještěrem někdo při zemi, kdo se jako plíží. A mně přijde, že to je jako, kdyby někdo byl tadyhle na vrcholu toho útesu a zhlížel přes, jako, a tadyhle vidím, jak se naklání nebo leží na zemi a hlavou kouká přes ten útes dolů. Ježišmarja, to je strašná vejška, to spadnu, to zabiju se. Takže jednak tady ti dva utíkají před něčím, co je honí, a má to deštník. Asi to je taky nějaká ochrana. A nevím, jestli to je právě ten ještěr, co tam leží a dívá se přes útes, anebo jestli oni sami zjistili, že to je moc velká výška. A pak je tady jakási žena, možná je tady tak, víte, taková tvář, má protáhlou bradu, spíš taková stařena. A chodí mi, že to je nějaká duchovní jako vůdkyně. A teď se mi úplně otevřel jako vhled, před čím utíkají, že utíkají před nějakým otroctvím. Tadyhle vlastně v druhém jako vhledu ten samý obrazec
ukazuje jako králíka a pandu, kteří jsou na obojku a tady ta osoba, jakýsi muž s bratkou, je popostrkuje tyčí, jo? A nutí je k nějakým výkonům, který nechtějí jako dělat, jako je to nesvobodný, jo? Přijde mi, že jsou jako v otroctví, takže před nějakou formou útisku otroctví oni utíkají. Tak a když se podíváme na tuhle tu stranu, tadyhle je jako kdyby sestupovali to tím tunelem, jako různý fáze, teď jsme tady, teď jsme tady, teď jsme tady a vycházíme do té nové země. A to ouško nám dělí tu starou zemi od té nové. Takže tohle je to nové. Tak, já se na to znovu naladím. Zajímavý je, jak je to dlouhá, prázdná, tadyhle vidíme tu prázdnotu, taková plocha. Jakoby skutečně ten útes ved nějaké velké ploše, co na to říct. Takže oni se dostanou z tunelu a teď stojí před tou velkou plochou a kde nic, tu nic. A tady na obzoru jsou tušit nějaké kmeny, nějací lidé, nějaké nové pojetí světa. Je tam cítit příroda, stromy, je tam cítit příslib těch nových začátků. No. A pak tadyhle ještě tady v té pěně vidím jako embryo stočené, něco jako co se má tady teprve narodit. A od toho embrya, špatně se to ukazuje, jsou tady takový malý srdíčka, jako láska, láska, láska. Tak co dál? No, ještě je pro mě zajímavý vlastně ten útvar celý, ten útvar z té sedliny, vlastně to dno samotné, tam jsme se ještě nedívali, takže co je vlastně za tím vším, co je za tím vším? Tady vidím takový, nechci říct trůn to není doslova do písmene, je to nějaký posed, ale chodím jako posvátný, jako židle, která má dračí páteř, jako kdyby to bylo do stromu vykotlený. Jako kdyby, jo, neberte mě doslova. A na něm sedí jakási bohyně, má bříško a má masku na obličeji a před ní, já to zkusím ukázat, takže tadyhle máme tu dračí židli, takhle má ty nohy, ta židle. Velký opěradlo, na ní sedí ta bohyně a tadyhle před ní klečí ten, který k ní vlastně doputoval a je v pokorný pozici. Takže je to o tom, že a drží v ruce tu sekírku duhovou ze včerejška, ze spleše. Takže on tam skutečně nejde s tou sekírkou bojovat, spíš se za to nestydí, jako já jsem takovýhle, mám to takhle a jsem pokorný a jsem ochotný se ti jako podřídit, jako nové bohyni. Včera jsme tuším hovořili o novém duchovním vedení nějak, takže je možné, že tady dojde k nějaké tranzici, jakože se překlenete od jednoho učitele k druhému učiteli, od jednoho boha k druhému bohu, od jedné víry k druhé víře, takže ale je to na základě pravdy vašeho srdce. Jo? Něco starého končí, jde to do minulosti a něco nového budete objevovat jako nové dobrodružství. Ale je to pravdou vašeho srdce. Že ta tranzice tady je docela dost cítit. Tak takhle vyjevila káva. Přátelé. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.